ich probiere es den Park. Probiere es hier auf Park. Zavadský Dominik nastupuje po nich váha 60 kg ještě Baláč Majer Budapešť, Petr Dumbek Horíšov. A připravuje se váha 65 kg Viktorin Filip, Dunajská Streda, Michal Špirov Horíšov. Žínce číslo 3 vítězí Tupica Nazar, Vinohrad, nastupuje Pešák Viktor Brno, Alak Sábo Jedla a připraví se váha 80 kg a G. Michaj.